Principy, které tady vyučujeme, přesahují hranice kultur, přesahují komunikační bariéry a používají se po celém světě. Musíme se k těm dětem dostat ještě v útlém věku, protože když je zdejšímu dítěti 11 a ještě neudělalo rozhodnutí, dá se říct, že je konec. Kostky jsou vrženy, je rozhodnuto. 11 let je tady zlomovým bodem. Jestli se nám nepodaří zaujmout jejich představivost, jestli s nimi do tohoto věku nenavážeme vztah, několik jich ještě získáme, ale bude to těžší a těžší. Proto se snažíme ujmout se této generace. Někteří jste už slyšeli, jak říkám, že je mnohem jednodušší budovat kluky a děvčata, než se snažit opravovat muže a ženy. Vzít jednu generaci a ovlivnit ji na její úrovni, o tom to je lidi. O čem jiném? O čem jiném? Když se vám podaří přesvědčit malé dítě, když bude s jistotou vědět, že ho někdo miluje. Někteří z vás nevíte, jaké to je. Já vím, jaké to je. Já jsem byl to dítě na rohu ulice. Já jsem byl to dítě, které jeho matka opustila a které čekalo 3 dny. Vím, jaké to je mít hlad. Vím, jaké to je nemít nikoho. A pamatuji si, jaké to bylo, když se jeden člověk zastavil. Vzal mě a poslal mě na tábor, kde jsem poprvé v životě uslyšel příběh o Ježíši. A v tentýž den jsem uvěřil v Ježíše. A teď, po všech těch letech, vyprávím tentýž starý příběh. Znovu a znovu. Tu starou píseň se starým příběhem o Ježíši a jeho lásce. Co jiného? Někdy toto místo vypadá jako obyčejná městská čtvrť za teplého letního odpoledne. Děti na schodech, muž si čte noviny. Ale podívejte se pečlivěji, zblízka. A uvidíte, jak Bushwick zničili drogy a násilí. Jednoho dne, když zde zastavoval vůz se zmrzlinou, obyvatele jednoho domu vůbec nepřekvapilo, že se do prázdného bytu oknem vloupala parta narkomanů a byt jednoduše zabrala. Přišel jsem a přivedl sebou ty lidi a tady dělali ty věci. Jaké věci? Drogy. Nepřekvapuje je to. Dokonce i děti vám v okolních domech ukážou dříve obyvatelné byty, ze kterých jsou teď krková hnízda. Tamhle to je ještě horší. Tam všude je krek? Jo. Nejsou překvapení, protože si na aroganci narkomanů a jejich záměrné i neumyslné násilí téměř zvykli. Slyšeli jste nějakou střelbu? Každý den. Včera večer tu projíždělo auto, stříleli do vzduchu. Byla to ale malá bouchačka, 25. Malá čtvrtpálcovka? Jak se s tím žije? Teď se tomu směješ? To nic není. Nic to není? No tak něco jo, ale s tím se musíš vyrovnat. V jednom doupěti na této ulici se strhla rvačka mezi 2 narkomankami. Policisté scénu sledují už hodinu. Jen sledují. Drogy se zde berou zcela otevřeně. Žena, která obě rivalky zná, popisuje situaci. Řekněte mi, proč se perou? Protože ji oholila. Dala jí peníze, ať jí koupí drogy, že jo? Ona si ty peníze vzala a zkouřila se s někým jiným. Čekala tam na ní, ale ona nic nepřinesla. Je zajímavé, že za méně než 1,5 minuty se tu objevili 2 detektivové ze zásahové jednotky, Anton a další 2 strážníci. To všechno za 1 minutu a 30 sekund. A ti 2 policisté tady celou dobu stáli. Byla to skutečná rvačka a pro tuto ulici není tragická smrt ničím cizím. Ale přihlížející je ještě povzbuzovali a smáli se. Jeden 12letý kluk nadšeně křičel: tohle je ta nejlepší ulice ve městě, ta nejlepší. Je to prima, když se perou. Tobě se líbí, když se perou? Na bushwickém bitevním poli se bojuje a umírá. Díleři bojují o svá území, narkomani bojují, aby přežili další den, závislé prostitutky se snaží urvat svůj díl. Je to vidět po celém Bushwicku. Nápisy Odpočívej v pokoji pro všechny oběti drog. Většina mrtvých je tak mladá. Tato mozaika nářků je strašlivým symbolem vlády narkotik. Je tady zmatek, vážně zmatek. Všechny tu zabíjí drogy. Lidé se drogami opravdu zabíjejí.
této strašné scéně na střelnici, která nese jméno Jeffersonova ulice, vidíme, jak se to jednomu muži téměř podařilo. Tyto záběry vám pouštíme, protože jestli se na ně vydržíte dívat, uvidíte, jak zoufalé jsou potřeby těch, na kterých se přiživují drogoví díleři a díky kterým mají takovou moc. Tento muž se 11krát snaží najít žílu, ze které by dostal krev. Poprosí kamaráda o pomoc, ale je mu stále hůř a hůř. Znovu se o to pokusí sám. Celou ruku má od krve z nevydařených pichů jehlou. Nemůže ale dostat krev do stříkačky. Nemůže si do žil vstříknout heroin. Nakonec po 5 minutách se začne třást. Nevíme přesně proč. Později, když zmizel ze záběru naší kamery, jsem ho sledoval, jak se potácí po Jeffersonově ulici. Jednou velice škaredě upadl, ale znovu vstal a dobelhal se za roh. Byl ještě naživu, ale jen tak. Angele, Freddy. Jak se vede? Jak tobě? Dobrý. Neseš kuře? Jako každý týden. Nadávkujem se, spíme a jíme. To je tak všechno. Tohle je pokoj mý holky, Jackie. Tady bydlí. Tohle je můj pokoj. Tohle je můj malej palác. A tady na tom grilu si vařím. Máme tady spoustu krys, takže když mi něco zbude, hodím to na druhou stranu, aby nežrali na mojí straně. Aby mě neotravovali. S chlapama jsem si zažila svoje. Znásilnili mě, vytáhli na mě bouchačku a sranda to rozhodně není. To teda ne. Je to risk. Každý den riskuju. Riskuju život. Ale jestli je to takové riziko, tak proč to děláš? Já jsem věděla, že se mě na to zeptáš. To jsem prostě já a ty drogy. Drogy mi úplně sežrali mozek. Takže za to můžou drogy. Jak si představuješ svou budoucnost třeba za rok? Já nevím, asi budu mrtvá, asi. A to říkáš jen tak? Asi mrtvá? Netrápí tě to? No jistě, každý den myslím na svou... tohle, že jo. Teď mám třeba už týden v hlavě jasno. I když jsem svetovaná, můžu jasně uvažovat a je mi z toho mizerně. Všechno je mi jedno. Prostě si mě klidně zabij, nebo se zabiju sama. Tak se cítím už týden. Nevím, co ještě říct. Když jsi byla malá holčička, myslela jsi, že takhle dopadneš? Potřebuji mít někoho, kdo řekne: zadarmo jsem dostal evangelium a zadarmo ho dám někomu dalšímu. Jakou jinou šanci mají? Někdo přinesl evangelium mně. Proto dnes sedím tam, kde sedím. Proto je Metro Ministries největší nedělní školou ve Spojených státech. Protože před dlouhou dobou jednomu člověku na někom záleželo. Ještě pořád je to o starostlivosti jediného člověka. Možná, že to budeš ty. Moje čtvrť je docela špatná, protože tady lidi hodně hřeší. Střílí se tady. Tohle je můj dům, ničí nám tady zdi a čmárají po nich. Lidi v našem domě se bojí, protože se tu hodně střílí. Podpalují to tu. Lidi se sem nechtějí stěhovat, protože se o tom hodně mluví ve zprávách. Že se tu zabíjí, že sem chodí policie a tak. Když malý kluk nebo holka jedou sami ve výtahu, můžou je unést nebo něco takového. Do výtahu nikdy nechoď sama. Jezdí s mámou nebo s tátou, protože to může kdekoliv zastavit. Můžou tě znásilnit, nebo tě můžou vzít na střechu a nikdo se nedozví, kdo ti to udělal. Co někteří nazývají peklem, jiní nazývají svým domovem.
Je to malá holčička, lidi, malá holčička. Tak to ji vychovávají, tak to žije. A jednoho dne přišlo peklo na návštěvu k ní domů. Minulý rok 22. dubna umřela moje máma, protože ji zabil její přítel. Říkají, že ji zavraždil. Proto tady lidi nechtějí bydlet, protože se tu může stát všechno. Všichni byli u mojí babičky a já jsem plakala a pak jsem vyběhla ven a utíkala jsem k nám. Kolem našeho bytu stála spousta lidí. Chtěla jsem dovnitř, ale policie se mě ptala, kdo jsem. A já říkám, že je její dcera. A oni řekli, že ji nesmím vidět. Tak si mě vzala moje babička. A co ti řekla policie? Říkali, že nesmím dovnitř, protože je to moc škaredý pohled. Policie řekla, že tam nesmím, že je to ošklivé. Když jsem se z Austrálie přestěhovala do New Yorku, neměla jsem ponětí o tom, jaký život zdejší děti vedou. A situace s Shonice byla šokující. Muž, který zavraždil její matku, byl její přítel. Vzal visací zámek, navlékl ho do ponožky a byl ji tak dlouho, až ji ubil k smrti. Nedlouho po smrti své matky se Shonice přestěhovala k babičce. A to také není příliš dobrá situace. Se Shonice se vydávám každý týden během návštěv. Vždycky se velice těší, až zase půjde do nedělní školy. Chodí každý týden a je úplně nadšená. Děti ze svých domů téměř utíkají, aby se dostali k vašemu autobusu. Aby se dostali někam, kde je pro ně bezpečno. Někam, kde mohou najít naději, kde mohou najít lásku a kde uslyší Boží slovo a Boží pravdu. To vnáší stabilitu do jejich životů a do jejich světa. Naše práce si vyžaduje spoustu dřiny, spoustu hodin, odevzdání, ale stojí za to. Na nedělní škole je jedna zvláštnost, kterou by lidé zvnějšku nepochopili. Stáváme se rodinou těch dětí. A je to ta jediná kladná věc, kterou v týdnu mají. Nedělní škola, to je legrace. Naučíte se něco o Ježíši. Potom hrajeme hry. A nakonec máme takový malý příběh o Bohu. Má volat o pomoc? Samozřejmě. Má volat o pomoc? Jistě. Když máme problém, máme volat k Bohu o pomoc. Samozřejmě. A říkají vám, co máte dělat a co nesmíte dělat. Třeba když zhřešíte a modlíte se k Bohu a poprosíte ho, aby vám odpustil, tak vám odpustí. Naše vyučování je velice tvrdé. Musí být. Naším cílem je vzít tyto děti a dát jim jednu biblickou skutečnost, kterou si sebou každý týden mohou vzít domů a začlenit ji do svého života. Nedělní škola mi pomáhá vycházet s kamarády. Nehádat se s nimi, když se bavíme a neprat se. Protože vím, že kdybych se pral, tak to bude hřích. Opravdu věřím, že to, co děláme v nedělní škole, pomáhá dětem, jako je Shonice, aby věděli, jak žít a jak žít správně, ne pouze přežívat. Až budu starší, tak bych dětem ráda řekla, co jsem prožila a jak sloužím Bohu. A že taky můžou sloužit Bohu a budou zachráněné. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Já jsem ten život, který se proměnil. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu.
Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ahoj, jmenuji se Karina a chci poděkovat všem lidem, kteří nás posílají do nedělní školy. Do nedělní školy chodím od 3 let a teď v červnu mi bude 9. Od té doby, co chodím do nedělní školy, byli spaseni moji rodiče, moje sestra, byl spasený můj bratr a tak je spasená celá moje rodina. V nedělní škole nám kážou a říkají nám, jak nás Bůh moc miluje, a tak vám chci všem poděkovat za to, co děláte. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Nastává okamžik, který se stal již běžnou rutinou. Skupina místních vězňů plní hrozný úkol. Vykládají malé dřevěné bedny z těly dětí, které zemřely v posledních týdnech. Loď převeze náklad z Long Islandu na Hart Island, na Hrnčířovo pole. Na místo, kde se mrtví označují číslem, nikoli jménem. Každý betonový náhrobek na tomto opuštěném místě označuje hrob 1000 dětí. Je třeba pohřbít 55 drobných tělíček. 55 dalších záznamů ve statistice města, kde už kojenecká úmrtnost v některých částech dosahuje hodnot srovnatelných se zbídačenými zeměmi třetího světa. Matky těchto dětí nemohly a nebo nechtěly zaplatit za soukromý pohřeb. Krabice naskládané v řadách na sobě. Masový hrob je ještě otevřený a čeká na další dny, kdy sem přivezou další děti. Kdo si řekl, že společnost bude souzena podle toho, jak se chová ke svým dětem? Jak bude souzena ta naše? Ve Fort Greenu umírá z každého 1021 dětí ještě před prvními narozeninami. Téměř dvojnásobek městského průměru. Hlavní příčinou úmrtí mezi dětmi od 1 do 4 let se teď stal AIDS. 133 dětí zemřelo na následky týrání. Je to nejvyšší číslo za posledních 10 let. Tito mrtví jsou jen pochmurnou připomínkou toho, jak mnohé děti žijí. Říkám 30 let, že je lepší budovat chlapce a děvčata, než napravovat muže a ženy. Předškolní oddělení jsou ukázkovým příkladem této nečinnosti. Lidé se ptají, od kdy jsou děti schopné se učit? Jsou schopné se učit, už když jsou velmi malé. Většina z vás to ví. Proto naše nedělní škola začíná u 2, 3, 4letých a 5letých dětí. Předškolní oddělení je pravděpodobně ta nejpodstatnější část naší nedělní školy. Když se nám podaří ty děti získat v tak útlém věku, začnou-li věřit v Ježíše do té míry, že pochopí, že může změnit jejich životy, že je miluje, pak tím investujeme do jejich budoucnosti. Ta začíná v období, kdy jsou snadno formovatelné. Děti jsou jako malta, která ještě nestuhla, a formují se v předškolním oddělení. Náš cíl je zachránit generaci pro Ježíše Krista. A začínáme v předškolním věku. Budujeme jejich život od 3 do 6 let. Tohle není nějaká malá roztomilá nedělní školička. Je to záležitost života a smrti. Když se vrací domů, nečeká je tam smích a zábava, kterou tady máme v sobotu. Čeká je týrání, nedostatek jídla, 1 postel pro 3 až 4 děti, moč na chodbách, drogy, zločinnost a spousta strachu, spousta beznaděje. A když dětem kážeme, jako by nás slyšeli naposledy. A chceme, aby jim to vešlo tak hluboko do srdce, že až odsud odejdou, vezmou si Ježíše sebou. Mně ani mému týmu nestačí jen to, že jsou spaseny. Chceme, aby se změnil jejich život. Aby jejich drobná světýlka svítila pro Pána v temnotě, do které jdou. Aby se navěky změnili nejen ty děti, ale aby ve svém okolí změnili i své rodiny.
Jen tím, že v sobě budou mít Pánovu přítomnost. Nejvíce mě dojímá, když učíme lekci a máme chvály a uctívání. Obvykle musím přestat zpívat, protože se rozpláču. A podívám se na všechny ty děti, mají zvednuté ruce, zavřené oči a vidím, že to pro ně skutečně něco znamená. Že mají své obecenství s Bohem a že je to buduje a že jim to pomáhá. Když jsme skončili, stála u mě řada dětí a objímali mne a říkali, že mají rádi Ježíše, že se jim líbil dnešní příběh. A jeden chlapeček se rozplakal. Přiběhl ke mně, pevně mě objal kolem pasu a něco říkal, ale nerozuměla jsem mu. Tak jsem se sklonila a ptám se ho, co říkáš, zlatíčko? A on na to, děkuju, že jste mi dali Boha. A já jsem věděla, že věděl, že ho Ježíš miluje a že je s ním. A to z jeho srdíčka už nikdo nemohl vzít. Mým velikým přáním je, aby Pána milovali celým svým srdcem a aby věřili v Ježíše. A jestli se nám podaří jim to předat, pak vím, že s ním budou žít po zbytek svého života. Takže ti bylo 11. Co se stalo potom? Moje teta brala crack a utratila všechny peníze. A tak jsme já, moje sestry a bráchové chodili po vagónech a okrádali jsme lidi, abychom měli na jídlo a tak. Začala jsem kouřit trávu a za 2 měsíce se vrátila moje máma a skončili jsme na ulici. Tehdy moje máma začala zase kouřit crack. Potulovali jsme se od domu k domu. Tehdy jsem otěhotněla, bylo mi 14 a měla jsem prvního syna se svým manželem. S jeho matkou jsem začala šňupat kokain a tehdy jsem přišla o svého syna. Přestala jsem kouřit crack, pak jsem otěhotněla a měla jsem druhého syna. O toho jsem taky přišla. Bydlela jsem po různu, kde se dalo. Pak jsem přišla do Angel's House. To mě moje máma a sestra naučili šlapat chodník. Prodávat na rohu svoje tělo. Prodávala jsem tělo a tak jsem na tom pořád. Pořád kouřím crack, přišla jsem o 2 děti, jsem pořád na ulici, chodím od domu k domu. A je mi teprve 17. Láska znamená hodně. Když vidíš, že tě nikdo nemiluje, jsi sama. To je teď moje situace. Takhle se cítím já. Moje rodina mě nemiluje, tak se cítím. Nemám tady žádné přátele. Co jiného bych mohla dělat? Chceme, abys věděla, že nejsi sama. Je pár lidí, kterým na tobě záleží. Chceme, abys věděla, že tě milujeme. Jak moc to znamená. Možná, že to neznamená moc dnes večer, ale doufám, že to víš, že to jde ze srdce. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Já jsem ten život, který se proměnil. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ahoj, jmenuji se Nena. Do nedělní školy jsem přišla, když mi bylo 8, protože mě někdo pozval. Pamatuju si, jak jsem sem přišla a měla jsem dojem, že je to to nejkrásnější místo. Seděla jsem přesně na tomto místě. Pamatuju si, jak mě vybrali na soutěž a jak jsem si připadala výjimečná. Po mnoha letech jsem pořád tady. A jsem tu, protože vím, že těmto lidem na mě opravdu záleží a že měli skutečný vliv na můj život. V mém životě byly chvíle, kdy jsem mohla udělat něco špatného a vydat se špatnou cestou, ale díky této nedělní škole jsem si zapamatovala, že v nebi je Bůh, který mě miluje tak moc, že poslal lidi, aby mi pomohli, aby mě vedli správnou cestou. Takže vám chci poděkovat za to, že jste podpořili touto službu a poděkovat všem, kteří do této služby investují, protože díky vám jsem měla kam přijít a od koho získat správný směr a za to jsem vděčná. Dnes už
nesedím na těchto sedačkách spolu s dětmi, ale stojím na pódiu a učím je stejné věci, které jsem se naučila, když jsem byla malá. Jsem za to vděčná a děkuji vám za vaši podporu. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Streets of pain, a dismal region. Streets of pain, a murderous legion. Streets of pain, a dismal region. Streets of pain, a murderous legion. Natáhneš bouchačku, aby věděl, že si neděláš srandu. Namíříš na něj, rozumíš? A řekneš mu, naval prachy. Když sebereš peníze, praštíš ho bouchačkou do hlavy. Takhle udrapneš a praštíš ho. Vyjdeš z obchodu a tím to hasne. A ty jsi to už udělal? Jo. No když ti dělá chlápek potíže, tak ho odpráskneš. Rozumíš? To je jediný způsob žití, jaký znám. Doma se mi nevěnovali. Tohle byli lidi, kteří mě pochválili, kteří mě poplácali po zádech. Vždycky, když jsem něco sebral, když jsem někoho drapl pod krkem, obral jsem ho nebo něco podobného, tak mě pochválili. To mě naplňovalo, to mi dodávalo dobrý pocit. Víš, přál bych si, abych se do gangu ani do něčeho podobného nikdy nedostal. No ale jsem v tom. S těmahle klukama jsem vyrostl, je to moje rodina. A tak to je. Kdybych měl nějaký vzor, který by mi ukázal cestu, který by mi řekl, co dělat, který by mě naučil, jak se chovat, který by mě naučil něco o životě a o zodpovědnosti, tak bych asi žil. Opravdu si myslíš, že by to něco změnilo? Jo. V naší nedělní škole byl jeden mladík, který se jmenoval Fausto. Přišel jako malý kluk, pak jako teenager přešel do mládeže. Dařilo se mu dobře a pak se zapletl mezi špatné kamarády. Jeho život tehdy nevypadal dobře, velice rychle šel z kopce. Ale my jsme s ním vydrželi. Odešel, ale my jsme s ním drželi, dodrželi jsme svůj závazek, modlili jsme se za něj, poslali jsme mu Bibli, stalo se toho hodně. Ale to už vám poví Fausto sám. Chtěl jsem být s kamarády, chtěl jsem mít peníze, chtěl jsem mít hodně věcí, aby mě každý znal, abych byl populární. Pamatuju si, jak jsem se doma díval na ten film Scarface, protože jsem chtěl být jako on, chtěl jsem mít svět pod nohama. Chtěl jsem prachy, hezké auto, přijít si do obchodu a koupit si, co chci. Tenisky za $100, fajn šperky, to jsem byl já. Úplně mě pohltila touha vydělávat peníze. Jednou jsme s kamarádama stáli na nádraží a oni z ničeho nic začali mlátit nějaký děcka. Sebrali jim věci, sebrali jim bundy. Byli dva, mlátili je pořádně, jednomu zlomili lebku, museli mu pak dát do hlavy kus plechu. Pak nemohl mluvit. No a tak jsem skončil ve vězení. Po roce a půl jsem šel ke komisi žádat o propuštění, ale nechtěli mě pustit, že bych prý ohrožoval město. Jednou kluci začali mlátit mého přítele, bylo jich asi 6. Skočil jsem do toho, abych mu pomohl. Začala velká rvačka, všichni se do sebe pustili a tak mě poslali do díry. Tím myslím samotku. Jednoho dne jsem byl v takové větší cele, měl jsem tam záchod a tady byla postel a jednou jsem na ní seděl a přemýšlel jsem nad tím vším, co jsem zažil a už jsem prostě nemohl. Byl jsem vystresovaný, měl jsem hlad, nebylo s kým mluvit a už jsem prostě nemohl. Chtěl jsem si vzít život. V ten den jsem se rozhodl, že se oběsím. Všechno jsem si připravil na večer. Chtěl jsem se zabít, už jsem to nemohl vydržet. Ale ještě v ten večer přišel do mé celý jeden strážný a dal mi moje věci, které právě přišly z druhého vězení. Pamatuji si, jak jsem ten pytel prohlížel. První věc, která z něj vypadla, byla Bible. Otevřel jsem ji, začal jsem ji číst, začal jsem se modlit a brečel jsem.
Začal jsem si říkat, proč jsem vlastně odešel z církve? Proč jsem vůbec přestal chodit do nedělní školy? Proč jsem přestal chodit do life klubu? A vzpomínal jsem na to, jaká tam byla legrace. Padl jsem na kolena a začal jsem se modlit k Bohu. Cítil jsem, že je v té celé Bůh se mnou. Když jsem se dostal ven, nejdřív jsem se ohlédl a podíval jsem se na věznici a vážně jsem děkoval Bohu za ten čas, který jsem tam strávil. Protože tam jsem si uvědomil, že bez Ježíše Krista nejsem nic. Vrátil jsem se do církve a začal jsem pracovat jako uklízeč. Uklízel jsem v budově a tak, protože jsem měl pocit, že Bohu něco dlužím. Ale teď jsem na pódiu, v nedělní škole, v pouliční nedělní škole a říkám dětem o lásce Ježíše Krista a o tom, že stejný Bůh, který osvobodil mě, může osvobodit a osvobodí i je. Když jsem byl malý a chodil jsem do nedělní školy, vždycky jsem viděl pastora Billa na pódiu a chtěl jsem tam být s ním. Byl to takový můj dětský sen. A teď tam stojím a je to jedna z nejlepších věcí, které se mi kdy staly. Když jdu do pouliční nedělky a ty děti ke mně přiběhnou, obejmou mě, mám pocit, že jsem součástí jejich rodiny. Jako jejich velký brácha a když se na ně mrknu, vidím sám sebe, když jsem byl malý. A trávím s nimi co nejvíc času, vytvářím si s nimi vztah a snažím se udělat všechno možné, abych je přesvědčil, aby nedělali špatné věci, aby neskončili tak, jako tehdy já. Proto jsem tady. Jednou jsem byl na pódiu v pouliční nedělní škole a najednou jsem zahlédl jednoho kluka, který začal střílet přímo mezi těmi dětmi. Děti skočily na zem, křičeli a začali utíkat. A už za mnou přišli lidé, kteří se mě ptali, proč tam vůbec chodím, jestli to není nebezpečné. Jo, je to nebezpečné, ale ty děti tam pořád bydlí a někdo tam musí jít a mluvit s nimi. Nezáleží na tvém věku. Já jsem mladý člověk a už jsem tu dosáhl změny. Nejde o to, jak jsi starý, ale jestli dokážeš způsobit změnu. Často říkám, že se snažíme děti získat po jednou. Ale u těchto dvojčat, u Josefa a Matthewa, kteří do nedělní školy chodí už od malička, jsme získali 2 na jednou. Předtím, než jsme bydleli v útulku v Bronxu, jsme bydleli v jednom činžáku. A přes ulici byla nějaká rvačka a moje máma musela zavolat záchranku, protože někoho postřelili. Dostal to do hrudníku. Ten druhý se prostě naštval a vystřelil na něj. Máma zavolala policii, ti ale nevěděli, kdo je zavolal, protože jim neřekla jméno. Jenom chtěla, ať přijedou sebrat toho chlapa. Když jsme bydleli v Bronxu v útulku, bylo asi 9 večer. Už jsme se chystali, že půjdeme spát a přítel mojí mámy šel ještě do obchodu na rohu a tam stáli nějací kluci. Jeden z nich přišel k druhému a střelil ho přímo do hlavy. Pak přiběhli další 3, začali střílet a pak utekli. Jedna z těch kulek málem zasáhla mého kamaráda, se kterým chodím do školy. Když bude někdo někoho honit z pistolí, tak začnu utíkat taky. Uteču se schovat, protože vím, že bych to mohl být já, že by mě mohli kdykoliv zastřelit. Problémy, s jakými tyto děti vyrůstají každý den, se zdají být pro normálního Američana až nepochopitelné. Děti, které žijí v těchto útulcích pro bezdomovce, se neustále stěhují z místa na místo a není to jejich vinou. Rodiče mají svoje problémy s drogami, násilím a vznikají hádky. Děti jsou nuceny žít na takových místech. A obvykle krátce, nemají žádnou stabilitu. To je celý problém bezdomovců a rodin, které bydlí v těchto útulcích. U nás v nedělní škole byla jedna dívenka, kterou znásilnil jeden z městských zaměstnanců útulku. Je to prostě těžké, přátelé, opravdu těžké. Lidi se rádi perou. Jednou chtějí, abys byl jejich kamarád a pak se skamarádí zase s nějakou jinou skupinou a pak se s tebou chtějí prát, nadávají ti, zbíjí tě. A proto chodím každý den do církve.
Tato církev je něco víc než jenom církev. Je to záchranné lano. Jsme teď už v tolika částech města a to znamená, že když se dítě přestěhuje, protože je buď vyhodí z domu, nebo jde do jiného útulku, nebo je prostě na ulici, my tam pravděpodobně budeme. A to je skvělé. Pořád tentýž starý žlutý autobus, který je jede vyzvednout do nedělní školy. Nebo jeden z těch velkých žlutých nákladáků pouliční nedělní školy. Otevře se mu bok a je přímo v té čtvrti. Pořád jsme tady, pořád jsme s nimi, pořád budeme vztahy. A děti vědí, že v ně věříme, že je milujeme. Tak se tato služba rozšířila a na tyto dva kluky to mělo veliký vliv. Kdyby nám nikdo neřekl o metru, asi bychom byli na ulici. Dělali bychom ty špatné věci, které jsme dřív dělávali. Hodně jsme předstírali, nadávali jsme. Ale od té doby, co jsme začali chodit do církve, uvědomili jsme si, že nás Bůh miluje a že musíme zůstat blízko u Boha, protože za nás zemřel na kříži. Myslím, že když byl pastor, byl malý, bylo to pro něj těžké, protože nevěděl, co má dělat. Zůstal na ulici, čekal na rohu na svou mámu, která mu řekla, že se za chvíli vrátí. Myslím, že byl hodně smutný. Jsem rád, že se mu nic nestalo, že mu nikdo neublížil. Pastor té církve, kde bydlel, mu dal najíst a našel mu bydlení. A potom ho posadil na letadlo a poslal ho do New Yorku. A tak nám vzniklo metro. Metro dělá spoustu dobrých věcí. Zachraňuje spoustu dětí a dělá z nich křesťany. A chodí tam celá rodina. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Já jsem ten život, který se proměnil. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ahoj, jmenuji se Lisry a jsem z Indonésie a jsem přijela jako praktikantka. Poslal mě se můj pastor poté, co minulý rok pastor Bill přijel do mé církve v Indonésii a mluvil o zdejší službě. Mého pastora to velice zaujalo a říká mi, možná bys mohla jít do New Yorku a naučit se něco o službě v metro. Jsem moc ráda, že jsem dostala tu příležitost, protože jsem se hodně naučila, hodně jsem se změnila a Bůh mi pomohl, abych se sem dostala. Chci poděkovat každému, kdo podporuje službu metro, protože když podporujete metro, možná si to ani neuvědomujete, ale podporujete tím i další země světa, jako třeba Indonésii, Malajsii a vůbec všechny země. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Když se jich zeptáte, co je to naděje, budou na vás jenom zírat. Netuší, co to je. Je to špatné prostředí. Pobíhají tu různí syčáci a vrahouni, navzájem se zabíjejí. Myslím, že to není správné. Toto není televize. Je to realita. Je to realita života v centru města. Chudoba, drogy, násilí, špína a týrání. Není to místo, kde lidé myslí na Boha. Je to místo, kde se musíš každý den bít o přežití. A stejné je to v každém městě ve všech zemích světa. Nenávist, kterou k sobě lidé chovají, proniká do každé součásti života a nestará se o to, koho tím ničí. Obzvláště se to týká dětí. Děti, které se nikdy nepodílely na vytváření těchto problémů, teď za ně musí platit cenu. A zdá se, že nad nimi už všichni zlomili hůl. Školy, vláda, dokonce i jejich rodiny je opouštějí. Kde tyto děti mohou zakusit tu výjimečnou lásku, kterou lze nalézt pouze v Ježíši Kristu?
Odpověď je tady v Metro Ministries. Příběh začíná v roce 1980, kdy do New Yorku přijel Bill Wilson. V té době se téměř nikdo nesnažil dosáhnout evangeliem americká městská centra. Většina amerických předměstských církví naše města odepsala jako příliš beznadějná nebo příliš nebezpečná. Přesto v nich ale byly děti a čekali. Když jsme sem poprvé přijeli, už jenom sami potřeby byly ohromující. Když jste viděli narkomany, prostitutky, děti hrající si na ulicích, na kterých se válely ampulky a jehly od drog, nepotřebovali jste boží povolání, nemuseli jste slyšet zřetelný hlas, nemuseli jste spatřit hořící keř, aby vám došlo, čeho je potřeba. Proto jsem věděl, že sama potřeba je tím povoláním. Někdo na to musel zareagovat a to rychle. Sama potřeba je tím povoláním. To zahájilo práci Billa Wilsona a Metro Ministries téměř před 20 lety. A přesně to dnes z metra udělalo tu největší nedělní školu v Americe. Díky Metro Ministries v New Yorku a ve stovkách měst po celém světě potřebné děti nacházejí lásku Ježíše Krista v srdcích odevzdaných křesťanů a v jejich tvrdé práci. Miluju svoje děti v nedělní škole, rád s nimi trávím čas, hraju baseball, rád jsem s nimi. Připadám si jako jejich starších bratr, sleduji, jak rostou. Taky si připadám jako táta, chodí za mnou pro radu a já je vždycky vedu k Bohu. To dělám už léta a kvůli tomu tady zůstanu. Začíná to pravidelnými návštěvami každý týden v domovech a rodinách každého dítěte, které patří do Metro Ministries. To znamená, že pracovníci musí každý týden absolvovat přes 22 000 osobních návštěv. Zdá se to být nemožné? Je to nemožné, ale přesto to dělají, protože aby lidé zakusili lásku Ježíše Krista, musí křesťané tuto lásku ustavičně demonstrovat. Je to jediný způsob, jak se dají změnit životy. Tady v New Yorku jsme zjistili, že návštěvy jsou skutečným klíčem k celé naší nedělní škole. Hodně lidí si myslí, že to zvládnou i bez nich, ale my víme, že návštěvy jsou železný biblický princip. Návštěvy budují vztahy, bez nich to nebude fungovat. A protože je to princip, bude to fungovat kdekoliv. Nejlepší část týdne jsou pro mě návštěvy, kdy jdu děti a jejich rodiny navštívit k ním domů. U metra jsem přes 12 let a viděla jsem některé děti, když k nám jako malé začaly chodit. Teď jsou z nich dospělí křesťané, studují vysokou školu, nebo s námi pracují tady ve službě, žení se, vdávají se, zakládají vlastní křesťanské rodiny a prostě je to vzrušující. Já jsem jenom obyčejný člověk, ale je pro mě výsada být tady v metru a být součástí toho díla, které tady Bůh dělá za použití principů, které skutečně fungují. Kromě toho, že pracovníci metra objevili dynamické principy týdenních návštěv, ve stejné době také vytvořili naprosto jedinečný program pro děti v městských centrech, sobotní nedělní školu. Je to ta nejsilnější věc, mluví s mocí. Když Bible říká, že Ježíš je jediný Boží syn, a když Bible říká, že přišel, aby zemřel na kříži, tak nespouštěj oči z božích věcí. Sobotní nedělní škola přináší kladnou zvěst, která změní život každého dítěte, které přijde. Jsou to světlé okamžiky jejich týdne, kdy slyší láskyplnou zvěst evangelia. Každý týden přivezou autobusy, které patří službě Metro Ministries a které řídí její zaměstnanci, tisíce dětí do budovy metra. V ten den je v metru hudba, hry, modlitby a účinné poselství naděje, víry a lásky. S vědomím, že pracovníci metra by ve své budově nemohli oslovit všechny děti za jediný den, přišel Bill Wilson s myšlenkou pouliční nedělní školy. Věděli jsme, že není možné, abychom pozbírali všechny děti v New Yorku, které by chtěli přijet do nedělní školy, i kdybychom měli sebe víc autobusů. A sami se k nám už vůbec nedostanou. Z bezpečnostního hlediska je to nemožné, protože by museli překročit hranice teritorií jednotlivých gangů. Takže jsme věděli, že jediný způsob, jak těchto dětí dosáhnout, je přivést nedělní školu k nim. To je celý smysl pouliční nedělní školy. Pouliční nedělní škola, založená Billem Wilsonem a Metro Ministries v New Yorku, mění životy po celém světě. Je to účinná, ulicemi odzkoušená služba, která funguje. Myšlenka pouliční nedělní školy je jednoduchá. Přinést evangelium a lásku Ježíše Krista přímo k dětem v jejich městě, ať jsou kdekoliv. Ačkoliv je to myšlenka jednoduchá, úspěch pouliční nedělní školy závisí na zasvěcení a odevzdání. Ne, není to snadné, ale nikdo neřekl, že zachránit generaci bude snadné. Takto pouliční nedělní škola mění každý týden životy tisíců dětí. Tým pouliční nedělky začíná zábavným programem a roznáší propagační letáky ve čtvrti, kam pouliční nedělní škola přijede. Nejenže oznamují čas a místo konání, ale vzbuzují tak představivost celého okolí. Když nastane kýžený den, objeví se na ohlášeném místě v daný čas nákladáček nedělní školy. Obvykle po škole na prázdném pozemku.
Speciálně vybavená auta se promění v jasnou, halasnou a barevnou pouliční církev. Na zem se položí plachty pro děvčata a pro chlapce a zábava začíná. Hudba, hry, soutěže, ceny. A zlatým hřebem celého týdne se pro tyto děti stává mocné a jednoduché zvěstování evangelia. Vědí, kde mohou týden po týdnu najít lidi, kterým na nich záleží. Na stejném místě, ve stejný den a hodinu. Ten jediný zvuk lásky, který kdy možná uslyší. Děti dnes v Metro Ministries nacházejí boží lásku v křesťanech z celého světa, kteří jim prokazují svou lásku. Sponzorský program 1 pro 1, One by One, dává lidem v Evropě, Severní Americe, Jižní Americe a po celé Asii příležitost poznat jedno dítě z města a prokázat mu lásku. Tyto děti potřebují nesmírné množství péče, takže každá troška pomůže. V programu 1 pro 1 se sponzoři seznámí se svým dítětem přes fotografie, dopisy a někdy i velmi výjimečnými návštěvami. Finanční podpora od sponzorů 1 pro 1 zajišťuje školní potřeby, dopravu, křesťanské vzdělání a další základní potřeby. Každý měsíc sponzoři zasahují hluboko do městských center, aby děti vedly k životu, na který mohou být hrdé. Tento rok program Metro Ministries 1 pro 1 míří ještě dál, k cíli 10 000 sponzorů do roku 2000. Byli jsme u nich doma jen pár minut a už jsme se zkamarádili. Bylo jí se mnou hezky, ale co je důležitější, její tatínek byl nemocný. A tak jsme měli příležitost se za něj modlit. Ale nejvíc mi zasáhlo to, co řekl. Řekl, že se bojí, že umře a ptal se mě, jestli bych si k sobě vzala jeho dceru, kdyby zemřel. Nemohla jsem uvěřit tomu, že by něco takového řekl úplné cizince. Když se vrátila z práce její matka, první, co své mamince řekla, byla tato slova. Je tady můj sponzor a má mě ráda. Po 20 letech je Metro Ministries něco víc než jen nedělní škola pro děti. Je to mnohem víc. Takže co ještě Metro Ministries dělá? Zde je několik současných projektů. Protože sebou děti do církve přivádějí i rodiče, má teď Metro Ministries jedno z největších shromáždění dospělých v New Yorku. Mezinárodní církev Metro. A když se z dětí stanou teenageři, potřebují boží lásku více než kdy jindy. Proto Metro založilo Club Life. Program jednou týdně jen pro teenagery. Od dětí až po dospělé Metro Ministries naplňuje potřeby a uzdravuje zranění všech věkových skupin. Předškolní programy, nedělní škola, Club Life a Mezinárodní církev Metro. Tím vším přinášíme život umírajícímu městu. A tím to nekončí. Kvůli mezinárodnímu zájmu o Metro byl vytvořen 4měsíční praktický program pro vzdělávání a výuku ke službě pro lidi ze všech koutů světa. A jestli chcete životní výzvu, nemusíte nikam dál, než do Brooklynu v New Yorku, do Brooklynského výcvikového tábora. Je to intenzivní týdenní program pro dospělé křesťany, kteří to myslí vážně se službou. Jestli máte dojem, že byste rádi jeli, sledujte krátkou upoutávku o brooklynském výcvikovém táboře po skončení tohoto pořadu. Ještě více životů se mění skrze každoroční programy Metra pro děti a rodiny. Mám rád Kemp Naděje, protože se tu dělá spousta věcí a nikdy se nenudíš a je to zábava. I kaple. Pán tě hodně požehná. Vážně se to dotkne tvého srdce. Kemp Naděje, náš letní tábor pro děti z nedělní školy. Bod zvratu v mnoha mladých životech. Díky křesťanům z celého světa, kteří jej svou podporou umožnili. Právě láska starostlivých křesťanů vůbec umožňuje naše každoroční programy. Zde jich je několik. Když se blíží další školní rok, náš program Aktovka zajišťuje, aby děti měly všechny pomůcky, které potřebují.
Balíčky lásky a dolary osudu, to jsou programy, které zajišťují jídlo pro potřebné rodiny během svátků i celého roku. Darovací program Operace Sváteční naděje je každý rok naší největší výzvou. Víme, že je to naše nejlepší příležitost, kdy se můžeme podělit o boží lásku, vánoční svátky. Ale finanční náročnost projektu, kdy chceme obdarovat tisíce dětí, je nesmírná. Proto se obracíme k podpoře starostlivých křesťanů, kteří rozumí tomu, jakou cenu mají děti v božích očích. Nejen, že každé z těchto dětí dostane vánoční dárek, ale každé ještě dostane 2 dárkové punčochy. Jak? Od lidí z církví po celé Americe, kteří si udělají čas na to, aby ručně vyrobili vánoční punčochy pro děti z Metro Ministries. Více informací o tom, jak můžete pomoci s projektem vánočních punčoch, se dozvíte ve zvláštní prezentaci po skončení tohoto pořadu. Metro Ministries, něco víc než jen nedělní škola. Je to služba rodinám, které ji potřebují nejvíc. Rodinám v zapomenutých městech světa. Mezinárodní vliv Metro Ministries se rozšiřuje více než kdy jindy. Služby po celém světě ovlivňují svou společnost programy, které jsou modelovány podle technik a principů objevených v Metro. A dělají to na místech, o kterých se jiní domnívali, že jich není možné dosáhnout. Když jsme tam jeli, byl to opravdu celoživotní zážitek. Pamatuji si první večer na konferenci, kde mluvil pastor Bill a kde pak vyzval lidi, ať přijdou k oltáři. Pracovníci a já jsme se postavili a myslím, že v tu chvíli Bůh získal naše srdce. Cítili jsme, jak se v nás rozhořelo srdce, jak se v nás něco děje. A když jsem se vrátila do hotelu, věděla jsem, že se ve mně rodí tato vize a věděla jsem, že Bůh je schopen mě použít. Totéž, co Bůh dělá v New Yorku a jak pastor Bill implementuje formát dětské církve, totéž je možné dokonce i v Singapuru. Od té doby, dřív jsme měli dětskou církev asi o 40 dětech, je naše pravidelná návštěvnost přes 800 dětí. Mnohokrát si lidé myslí, že musíš být hodně schopná a musíš všechno vědět předtím, než začneš, ale to není pravda. Jestli máš to srdce a víš, že Bůh chce, abys dělala právě tohle, měla bys prostě jít a Bůh ti dá tu milost, abys v tom mohla pokračovat. Jezdí k nám lidé z Mongolska, Tchajwanu, z Malajsie, dokonce i z naší země. K nám jezdí spousta lidí z jiných církví a zajímá se, jak jsme rozjížděli nedělní školu. Ten růst je tak rychlý, tak rapidní. Mnoho lidí se mě ptá na autobusovou službu a jak se to dělá. Musím říct, že tyto osnovy jsou pro každého. Lidé říkají, no tak to chodí v New Yorku a je to jenom pro tamní lidi. Ale musím říct, že jsem svědkem toho, že to funguje i v Asii. Skutečně to funguje. Je to pravda, že naše země je poněkud přísnější, co se týká předpisů a nemáme takovou svobodu v šíření evangelia. Ale myslím, že tato omezení nám někdy slouží jako výmluva. Někdy si myslíme, že protože jsme omezeni, nemůžeme vykonávat práci, kterou od nás Bůh vyžaduje, ale to není pravda. Když máš vizi, tak není omezená a Bůh ti dá způsob, jak ji naplnit a budeš mít přízeň u lidí a dokonce i u vládní moci. Jsme odevzdaní své práci. Společně s ostatními v týmu této vizi vydáme celý svůj život, protože věříme, že když naše děti přijdou a uvěří v Ježíše, když poznají Boha v celém životě, když jich dosáhneme, jejich život už nikdy nebude stejný a náš národ už nikdy nebude stejný. To tedy děláme v Metro Ministries dnes. Ale co děti zítřka? Jakou šanci tyto děti mají? Podívej se na sebe. Podívej se do zrcadla, podívejte se na sebe navzájem. Přátelé, tohle jsem musel dělat celá léta. Existuje jedna taková stará fráze, která už byla mnohokrát použita, ale stále platí. Je stejně reálná a přesná dnes, jako kdykoliv předtím. Zní jednoduše takto. Bůh nemá rukou, leč našich. Takže jak získáte generaci? Jak je získáte s tolik potřebnou naléhavostí, než budeme muset zase říct, že jsme ztratili další skupinu dětí? To by se nikdy nemělo stát, přátelé. Jak je tedy zasáhneme? Je to velice jednoduché. Je to na tobě a na mě. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Já jsem ten život, který se proměnil.
Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ahoj, jmenuji se Samantha a do nedělní školy chodím od 4 let a Ježíše jsem přijala, když mi bylo 11. Teď je mi 12 a ráda pracuji v nedělní škole a opravdu to hodně změnilo můj život. Protože než jsem začala pracovat, měla jsem problémy, kterých už teď nemám tolik jako dřív. A nebýt nedělní školy, asi bych byla v jednom z dívčích gangů na ulici a dostala bych se do problému. Takže vám děkuji za to, že jste nám dali nedělní školu a Bůh vám žehnej. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ne všichni sem přijedou pracovat. Nemusíte. Ne každý sem přijede strávit týden v brooklynském výcvikovém táboře. Ačkoliv by mu to velice pomohlo. Ale víme, že ne každý přijede. Ne každý bude vůbec mít tu šanci sem přijet na návštěvu. Ačkoliv by to pro něj bylo motivující a pomohlo by mu to. Ale chci, abyste mi odpověděli na jednu otázku. Jestliže to funguje tam, co je potřeba k tomu, aby to fungovalo ve tvém městě? Kdo se do toho pustí? Něco jsem se za těch více než 30 let služby naučil, přátelé. Bůh si vzbuzuje církev, službu jednotlivce v každém městě, v každé obci, a to nejen v Americe, ale po celém světě. Sleduji to, jak se tato služba rozšiřuje do tolika různých míst na zeměkouli. Bůh probouzí lidi na různých místech, aby byli těmi, kteří řeknou: máme pokrk náboženské rétoriky. Máme dost všedního života. Je čas, aby někdo vstal, hnul sebou, postavil se na plac a řekl: já to zvládnu. Já to zvládnu. Když jednáš s tisíci dětí, jak je tomu u nás, přirozeně ti napadne otázka, jestli je mezi nimi nějaké dítě, které je výjimečné, jestli je nějaké dítě, které vyčnívá ze skupiny. A samozřejmě, že je. Zvlášť v mém autobuse je jedna dívenka, malá Portoričanka jménem Karin. Vyčnívá mezi ostatními, protože umírá na AIDS. Má ji od narození, od své mámy, a teď umírá. Pro mě bylo těžké jí právě sledovat těch pár posledních let. Teď je pomalejší, vypadávají vlásky, na obličeji má boláky a je prostě unavená. Unavuje jí brát léky, unavuje jí život. Lékař jí matce řekl, že potřebuje rozveselit a prostě se cítit dobře. A jedna z věcí, které toto děvčátko rozveselí, je, když jde do nedělní školy. A já vím, že jestli Bůh neudělá zázrak, bude brzo pryč. Ale ona miluje Ježíše a ví, že on miluje ji. God doesn't do a miracle, she'll be gone soon. But she loves Jesus. And she knows that he loves her. Všude kolem nás je spousta malých dětí. Přál bych si, abychom nějak dosáhli ke všem.
Víte, říkal jsem si, proč nás lidé jezdí navštěvovat? Lidé z celé Ameriky a teď z celého světa. Proč chtějí přijet a strávit čas v Brooklynu, v New Yorku? Už jsem na to přišel. Víte, pokud na těchto ulicích strávíte nějaký čas, najednou se změní vaše uvažování. Změní se váš pohled na život a na službu. Toto je jedno z nejtvrdších míst na světě, právě tady. Když se tady dožiješ 21. narozenin, zvláště jestli jsi jeden z místních kluků, můžeš se považovat za šťastlivce. Ale o tom je brooklynský tábor. Neudělá z tebe super křesťana, neudělá z tebe super vedoucího, ale povím ti, co udělá. Přinutí tě konfrontovat tvůj strach. Donutí tě podívat se na život jinak. Donutí tě podívat se na věci, kterých se někteří z vás nejvíc bojí. Právě na ty věci, které ti bránily v tom, abys byl tím, kým tě Bůh chce mít a dělal to, k čemu tě Bůh povolal. Chceš vidět, o čem je život? Chceš vědět, co rozhodne o tvé službě v tomto novém století? Chceš vědět, co bude potřeba k dosažení celé generace? A co takhle přijet sem a strávit tady jeden týden? Jestli to dokážeš, jestli se sem na ten týden dostaneš, můžeš se pak vrátit tam, kde bydlíš a víš co? Můžeš být efektivní, můžeš hodně změnit. A zaručuji ti, že tady nahoře z tebe bude úplně jiný člověk. Brooklynský výcvikový tábor v Metro Ministries je přesně takový, jak se zdá. Intenzivní týden vnitru New Yorku a výzva vlastním areálu. A nejste pouze pozorovateli. Proč brooklynský výcvikový tábor? Do Metro Ministries jezdilo tolik lidí, kteří se chtěli podívat na to, jak děláme to, o čem mluvíme. Chtěli se naučit, jak se to dělá, a to též udělat ve svých městech. Proto jsme vytvořili organizovaný program, abyste svůj čas využili co nejlépe. Aby program zůstal reálný, zaměřili jsme jej na ulici a na tvrdé podmínky na ulici. Kdyby takový nebyl, nebyli byste schopni se naučit, jak se podělit o evangelium na místech, která jsou skutečně tvrdá. O tom je brooklynský výcvikový tábor. Jestli do toho chceš jít, pojď se k nám připojit. Změní tě to. Proč je brooklynský výcvikový tábor tak hodnotný? Začínáme tím, že porušíme všechna pravidla běžné služby. Brooklyn Bootcamp je městský výcvikový tábor pro dospělé křesťany, kteří hledají nové způsoby, jak v různých oblastech života zasáhnout lidi evangeliem. Každý týden pracujeme výhradně s omezenou skupinou. Každý den bude naplněn různými činnostmi, výcvikem, disciplínou, která je potřeba při službě v centrech měst. Svědectví, kázání na ulicích a různé projekty, jako třeba natírání. Život ve městě je tvrdý a my stále rosteme, takže každá pomoc dobrá. Takže přijeďte připraveni. V pondělí odpoledne dorazíte do New Yorku. Přivezeme vás do Brooklynu na místo, které bude v příštím týdnu vaším domovem. Následuje rychlá orientace, kdy se dozvíte něco o náročném týdnu, který vás čeká. Spolu s ostatními ve skupině se naučíte důležité týmové dovednosti. Jak? Projdete intenzivním výcvikem na lanech, který vás připraví téměř na všechno. Není jednoduchý. Vaši odvahu otestuje až do krajnosti. Ale abyste celý týden zvládli, musíte se naučit spoléhat na ostatní a oni se musí naučit spoléhat na vás. V úterý večer navštívíte Club Life, náš mládežnický program, a uvidíte, jak sloužíme mládeži z ghetta. Ve středu ráno se připojíte k personálu Metro Ministries v mocném modlitebním setkání. Večer zažijete spolu s personálem a vedením církve Metro pastorační výuku. V pouliční nedělní škole budete přiděleni k jedné z divizí a pomůžete jim v přípravách, než vyrazíte v našich speciálně uspůsobených nákladních autech a pomůžete nám kázat a vyučovat na ulicích a v parcích New Yorku. V pátek ráno půjdete na pravidelné setkání personálu metra, který má přes 130 členů. Už jenom oznámení z něj činí takové pracovní setkání, jaké jste ještě nezažili. V pátek odpoledne je čas na návštěvy. Návštěvy jsou klíč k naší službě. Každý týden navštívíme každé z našich 20 000 dětí u něj doma. Budete přiděleni k jednomu z našich pracovníků, který vám ukáže, jak sloužíme v New Yorku. Během setkání v pátek večer budete informováni o tom, co se od vás očekává v sobotu, v onen rozhodný den. Sobota je velký den. Sobotní nedělní škola je nejdelší a nejlepší čas z celého týdne. Zažijete ji pěkně zblízka, během 3 služeb, což znamená přes 6 000 dětí ve všech našich sálech. V neděli ráno navštívíte naši církev pro dospělé, společenství 2000 lidí. Je to církev, jak se patří. V neděli odpoledne se vrátíte domů. Proměnění a připravení. Po dobu svého pobytu u nás dostanete jídlo a bezpečný nocleh.
Také vás přepravíme na všechna místa, kam bude potřeba. Hlavní je, že získáte praktickou zkušenost v jedné z nejúspěšnějších služeb ve velkoměstech na světě, v Metro Ministries. Tady před 20 lety začala služba vnitřnímu městu. Obdržíte zde know-how, jak přenést fungující vizi do své církve, společně se silným, vyzývajícím a provokativním kázáním a vyučováním. Dostanete odvahu potřebnou k tomu, aby se práce povedla i ve vašem městě. Získáte náhled, poznáte, jak implementovat fungující vizi do vaší vlastní služby dětem. Moudrost k vyřešení problémů a vybojování bitev. A nakonec budete svědky toho, jak odevzdání a důslednost dokážou změnit svět. Já bych řekl, že jestli chceš zůstat pořád ve stejných kolejích, jestli chceš v životě stagnovat, tak zůstaň doma. Ale jestli chceš změnit něco na světě, jestli chceš růst v srdci, mysli, jestli chceš, aby vzrostlo tvoje zaujetí, pak bych sem přijel. Udělej všechno pro to, aby se sem dostal. Pro mě to bylo tak inspirující, že to úplně změnilo můj život a mé srdce. Navštívili jsme asi 1000 dětí za 5 hodin v hrozné zimě. Byla to pro mě zkušenost, nechtěla bych o ní přijít. Zimu úplně nesnáším, ale nenechala bych si to ujít, protože to změnilo můj život a změnilo to mé srdce. Vždy jsem si myslela, že to je tak těžké chodit od dveří ke dveřím, vůbec jít do takových oblastí. Víte, v našem městě jsme se až báli něco takového dělat. Ale potom, co jsme to udělali tady, si říkám, že to doma zas tak těžké není. To, co jsme tady viděli, pro nás znamenalo opravdovou výzvu. Poté, co jsme mluvili s Billem a s Chrisem, jsme jeli domů a nevěděli jsme, jestli to v Kanadě bude fungovat. Ale začali jsme s tím v naší církvi a od té doby jsme už měli příležitost pracovat ve 4 různých církvích a v každé jsme založili velice podobnou službu. A ve všech těch církvích jsme měli obrovský úspěch. Ačkoliv je tam trochu jiné klima, jiné prostředí. Věřím, že v principu je to stejné a proto sem také jezdím, abych se motivoval. Věřím, že tato služba bude fungovat kdekoliv. V malém městě, velkém městě, je to jedno. Je to příležitost pro tuto službu, aby změnila Severní Ameriku. Věřím, že i celý svět. Brooklynský výcvikový tábor je vážně míněný program. Má výsledky a mění životy, jak vaše, tak rodin, kterým se snažíme pomoci. S vaší případnou účastí je spojen finanční závazek. Podívejte se do brožury a zjistěte si, kolik vás to bude stát. Jakmile o to bude postaráno, už jen stačí, abyste se dostali do New Yorku a my se postaráme o všechno ostatní. Zažijete jedno z mála dobrodružství, která ještě zůstala. Budování vzácných životů chlapců a děvčat nikdy není snadné, obzvláště jsou-li obklopeni násilím a chudobou. O životy těchto dětí se svádí bitva. Ale jestli na to máte odvahu, dáme vám know-how, jak začít ve vašem městě. Pamatujte, bude to těžký týden, ale zaručujeme vám, že bude stát za to. Ale teď máte obrovskou příležitost opravdu změnit své město. Společně můžeme změnit svět. Zkuste si, jaké je to bydlet, pracovat a učit se v Metro Ministries v newyorském Brooklynu. Rezervace provádíme měsíce napřed, takže se objednejte už teď. Nejrychlejší způsob, jak si rezervovat místo v brooklynském výcvikovém táboře, je, když se s námi skontaktujete na telefonu 001 718 453 33 52 nebo přes e-mail bbc@metroministries.com. Zajímají všichni, muži, ženy, mladí, staří, doslova z celé země, z celého světa. Ale všichni mají 2 věci společné. Za prvé, milují Boha a za druhé, milují lidi. Z tohoto tábora se stala vstupní pasáž pro vás, kdo máte zájem o službu. Jestli chcete být opravdu efektivní, pak přijeďte sem. Chci vám ale rovnou říct, není to pro strašpětle ani pro zbabělce. Jestli to tady nezvládneš, možná by se směl raději pustit do něčeho jiného. Jak vidíte, sál už je prázdný. Vánoce 99, projekt vánočních punčoch, týden vánočních punčoch skončil.
A něco vám povím. Byl to jeden z nejlepších roků v historii služby Metro. Tento rok jsme dosáhli více dětí, než kdy předtím. Všiml jsem si ale jedné věci, na kterou jsem až do minulého týdne vlastně vůbec nepomyslel. Rozdávali jsme dětem punčochy a zpívali jsme s nimi staré vánoční písničky, které jsou nám notoricky známé. Kromě obvyklých chval a uctívání jsme zaspívali několik vánočních písní, jak to tak touto dobou obvykle děláváme. A když jsem se díval na děti, spousta z nich ty písně neznala. Říkal jsem si, že je to trochu divné, ale pak jsem se podíval na pódium, na vedoucí, kteří se mnou spolupracují, kteří, ačkoliv jsou teď v našem týmu, byli před lety sami dětmi, které jsme pozbírali z ulice a ani oni neznali slova těch písní. Říkám jim, jak to, že neznáte slova? A oni na to, že se je nikdy neučili. V tu chvíli, když to řekli, mi došlo, že tolik věcí, které já i vy považujeme za samozřejmé, protože jsme vyrůstali v určité generaci, v určitém období americké historie, kdy se věci měly tak, jak se měly. Bylo to období, kdy bylo vše hodně tradiční. Že tyto tradice, hodnoty, se kterými jsme vyrůstali, už neexistují. Některé jsou na dobro pryč. And yet we all know that a lot of those traditions, a lot of those values that so many of us grew up with, they don't exist anymore. And some of them are all but just gone. A když jsme před pár lety začali dělat projekt vánočních dárků, říkal jsem si, že namísto toho, abychom dětem o Vánocích jen řekli, že je milujeme, a namísto toho, aby lidé posílali kupované dárky, ačkoliv to je skvělé a vážíme si toho, přemýšlel jsem, o kolik větší význam, o kolik důležitější by bylo, kdyby lidé posílali něco, co sami vyrobili. Než mě moje máma nechala na rohu ulice a než se naše rodina rozpadla, jedna z mála věcí, kterou si pamatuji a která pro mě měla význam, jeden z mála radostných okamžiků v mém životě, bylo ráno na Štědrý den, kdy jsem vstal z postele a ani nešlo tolik o to, jaké dárky budou pod stromečkem, ale jak si někteří pamatujete, věšeli jsme na hřebík punčochy. Staré vánoční punčochy, které se pověsily na hřebík. Krb, ten jsme tehdy rozhodně neměli, takže u komína neviseli, ale pověsili jsme je na zeď a pamatuji si, jak jsem jako malý kluk přiběhl k té punčoše, sundali z hřebíku, posadil jsem se na zem a všechno z ní vysypal. Nebylo toho moc, nic drahého, obzvláště v těch dnech, ale na tomto zážitku, na této tradici bylo něco zvláštního. Mohl jsem se díky tomu na něco těšit. Bylo to něco, co bylo součástí mého života a mé výchovy v tehdejší době. Něco takového se snažíme vytvořit tady. Je to něco, co se snažím těmto dětem dát. Snažíme se jim dát něco, na co se mohou spolehnout. Snažíme se vrátit zpět některé hodnoty a tradice. Víte, máme tady spoustu nových dětí, novou generaci, novou skupinu dětí v této zemi, které vědí velmi málo o tom, co tuto zemi proslavilo. V našich městech máme děti, které vědí velice málo o významu osobní lásky, individuální péče. Nevědí, jaké to je, když si někdo udělá čas, jako si někdo udělal čas na tuto punčochu. O tomhle mluvím. Je to tak jednoduché. 2 kusy plstěného materiálu, sešité dohromady, vevnitř dobrotky, jiné pro kluky, jiné pro děvčata, spojené se šívačkou. Možná to není nic moc pro dítě, které toho má hodně. Ale když mluvíme o dětech, které nemají nic, ty si ty punčochy vezmou domů, vybalí je a mají z nich opravdu radost. A je to pro ně tak neobvyklé. Můžete se podívat domů k těm dětem, které je v posledních letech dostali v nedělní škole a uvidíte ty punčochy vyvěšené na zdi v jejich pokoji. Bylo to tak neobvyklé, že některé děti ani nevěděli, co to je a mysleli si, že dostali ponožky. A to nemluvíme o nějaké zemi 3. světa, ale o Spojených státech amerických. Some of the kids didn't even know what they were, and they thought that they were slippers. They thought they were socks. This isn't a third world country, folks. This is the United States of America. Unfortunately, na neštěstí jsme jich minulý rok neměli pro děti dost. Nevím, jestli si lidi řekli, že už jsme velká služba, že už jejich pomoc nepotřebujeme. Možná, že si mysleli, že už máme dost, ale neměli jsme jich dost ani tento rok.
Žádám vás o pomoc. Zoufale ji tento rok potřebujeme. Možná někteří z vás znáte nějaké ženy ve své církvi nebo ženské skupiny kolem vás, snad dívčí klub v církvi, nebo prostě lidi, kteří by nám tento rok mohli pomoci. Zasahujeme spoustu dětí. Dětí, které jméno Ježíš neslyšeli jinak, než jako nadávku. S touto punčochou si někdo dal trochu práce navíc. A myslím, že tím řekl všechno o tom, co se tady snažíme dělat. Ježíš je ten pravý důvod. On je ten důvod, proč jsem se sem před 20 lety přistěhoval, abych zasáhl celou generaci. On je ten důvod, proč tyto děti chodí do nedělní školy a dozvídají se o něm věci, které dříve vůbec nevěděli. Doufám, že si proto někteří z vás najdou místo v srdci i ve svém rozvrhu, že si uděláte čas na to, abyste vlastnoručně vyrobili nějakou drobnost, ne kupovanou, ale vlastnoručně vyrobenou, na znamení lásky. Je to způsob lásky, který mnoha lidem díky Bohu ještě nezastárl. Je to pro ně tradice, která je míněna upřímně, ze srdce. Doufám, že nám tento rok budete schopni pomoci. Znamená to víc, než si myslíte. Vaše skupina může začít tím, že ušije punčochy z červeného a zeleného plstěného materiálu. Červený pro děvčata, zelený pro chlapce. Punčocha by měla být 28 cm dlouhá a 22 cm široká. Pak je naplňte malými hračkami a dobrotami. Tady je seznam doporučených dárků pro děvčata a chlapce. Buďte ale klidně tvořiví. Potom punčochy sepněte sešívačkou a zabalte do označených krabic. Krabice označte počtem punčoch a uveďte, zda jsou pro děvčata nebo pro chlapce. Balíky posílejte na adresu Metro Ministries, Christmas Stocking Project, 17 Menahan Street, Brooklyn, New York, 11221. Pamatujte na to, že vánoční punčochy jsou jedním z nejdůležitějších evangelizačních projektů. Je to vaše nejlepší příležitost zasáhnout jádro města láskou a štědrostí. Děkujeme vám, že nám tyto Vánoce pomůžete přinést Ježíšovu lásku tolika dětem. Thank you for helping us deliver the love of Jesus to so many kids this Christmas.